smyslu si ji pěkně prohlédněte, až vám ji pořadatelé dají v PDF-ku na web. Já řeknu jenom to, ten základ, který v tomhle tom je. Děkuju Jiřímu Kristovi, který vlastně otevřel přesně z toho pohledu územního, územní veřejné správy obcí a jejich úřadů a politiků, to, jak bychom chtěli vlastně ty záležitosti řešit. Mimochodem, naše asociace jsou i personálně propojený, Jiříče, součástí 9 člené celostátní rady Národní sítě zdravých měst, takže ten bazének těch lidí, kteří vlastně tohleto dělají, což vidíme i na schůzkách tady stuže, vlastně není tak široký, takže jsme velice rádi, že přeci jen můžeme, a teď po volbách doufám, že se nám to opět podaří, zase dál šířit ty zkušenosti a dál nabízet záležitosti pro nové politiky. Za pár týdnů tady máme v téhleté naší malé republice další takové politické dožínky a budeme mít nové vedení na radnicích. A to si myslím, že je vlastně výzva, protože my víme, co se dá dělat z hlediska mezinárodního. Viděli jsme tady SDGs. Máme fůru zkušeností na venkově, máme fůru zkušeností ve městech, krajích a tak dále. Tak teď je vlastně otázka, alespoň ti citlivější politiky, kteří třeba dřív nebyli zapojeni do veřejné správy, tak rychle vtáhnout do té hry, protože mám pocit, že je to úplně jiná situace než před 4 lety. Kdo před 4 lety tušil, že přijde COVID, kdo tušil, že přijde válka, že přijde energetická krize. To je jiný svět. Takže v tomto smyslu je potřeba asi se trošku vymanit z těch záležitostí toho, že jsme pořád ve stejné republice, že jsme pořád na stejné planetě, nejsme. Prostě tam času je málo a voda stoupá, jak se říká. Takže v tomto smyslu, prosím pěkně, já bych chtěl jenom upozornit, že zdravá města tady jsou, že doufáme, že jak do Národní sítě místních akčních skupin, tak do Národní sítě zdravých měst se po volbách zapojí co nejdříve ti, kteří mají zájem o spolupráci, protože to je možná jádro pudla. Spolupráce je v České republice trošku takové složité slovo, jakože ze slovníku cizích slov trošku. Takže každý si dělá na svém ostrově, každý je králem svého ostrova a nejlepší na svém ostrově a my tady máme 10 milionů ostrovů. A tohleto jsou ostrovy, tvoří jednu republiku a velice těžko se domlouváme mezi sebou. Takže jsem velice rád, že tady sedím v panelu s těmi, se kterými se domlouváme a se kterými spolupracujeme léta a těším se na spolupráci dalších. Chtěl jsem jenom nastínit, že pro vás, kteří třeba nevíte, čím se zdravá města zabývají. Je nás 135 zhruba v této fázi a jsou to od nejmenších obcí. Tady bych možná ukázal tady něco, pokud se mi to podaří, nepodaří. A jo, výborně, ono se tady něco děje, co já vůbec nevidím. Tak to je zajímavé. Takže v tomhletom už tam problikl slide s těmi městy a nejsou to jenom města, jsou to malé obce, jsou to místní akční skupiny, jsou to mikroregiony, jsou to městské části, jsou to velká města, jsou to kraje. Takže v tomhletom smyslu je to skutečně celkem široká a pestrá společnost, která se snaží, co by mezinárodní program OSN, řídit se SDGs, a hledat české cesty k naplňování SDGs, to je celkem jasné, to tady už zaznělo. My si můžeme vymýšlet něco, hlavním městem zdravých měst na světě je Kodaň, ale s Kodaně my sem toho moc nepřeneseme. Starosta potřebuje vidět, že ve vedlejší vesnici, ve vedlejším městě se něco děje a že to souvisí s SDGs a pak to možná začne napodobovat. Češi jsou strašně uzavření, takže v tomto smyslu je to složité. Ale přesto si myslím, že se to celkem děje. Tady za námi bliká fůra obrázků, takže já už chci jenom říci dvě věty. Za A. Bez strategického přístupu, bez strategické práce, bez participace, bez spolupráce a sdílení dobré praxe to prostě nejde a nepůjde. Prostě můžeme si říkat, co chceme, ale nemůžeme zůstat ani u akademismu, ani u sobectví, ani prostě u jiných přístupů, které zamezují udržitelnému rozvoji z principu v podstatě. Takže musíme skutečně z toho udělat praktické nástroje a ta poslední věta je, držím vám palce, ať při volbách, kterých se určitě všichni zúčastníme, vám to na těch radnicích a obcích se poskládá co nejlépe, aby se tam dali ty věci k udržitelnému rozvoji dobře dělat. To je poslední slovo ode mě a děkuji za pozornost.